Zdraví vás, jsem Pavla Modrá a dnes vám řeknu, jak dýchat při běhání a jak to ovlivňuje váš běžecký výkon. Pojďme na to! Při běhání je důležité dýchat nosem, ne pusou. Dýchání nosem má několik výhod. Když dýcháme nosem, naše tělo získává kyslík mnohem efektivněji. Dýcháním nosem vám zvyšuje hladinu oxidu dusnatého a díky tomu předcházíte křečím a svalové únavě. Dýchání pusou je méně efektivní, protože vzduch se do plic dostane rychleji a mělčeji. To způsobí, že budete zadýchaní a unavení a daleko nedoběhnete. Při nádechu nosem váš nos zachycuje prach, pyl, všechny nečistoty a bordel, co je ve vzduchu, které by mohly poškodit vaše plíce. Při nádechu pusou vás nic nechrání a všechno vám jde rovnou do plic, což vede k infekcím, rýmám, onemocněním dýchacího ústrojí. Zkrátka dýchání pusou škodí vašemu zdraví. Při nádechu nosem vaše dutiny uvolňují oxid dusnatý, který hraje zásadní roli pro pozbuzení krevního oběhu a okysličení buněk. Samotné dýchání nosem může produkci oxidu dusnatého až 6x násobit. A tímto způsobem můžete vstřebat až o 18% více kyslíku, než když dýcháte ústy. Dýchání pusou z těla vysává sílu, deformuje tvář a způsobuje nemoci a stres. Dýchání nosem tělo posiluje. Při výdechu nosem se vzduch částečně zbavuje vlhkosti a tepla, což pomáhá udržovat vlhkost v nosní sliznici. Výdech nosem je často spojován s pomalejším a hlubším dýcháním, což může podporovat relaxaci a snižovat stres, což při běhání opravdu nechceme. Když je venku nula, tak se nadechujeme nosem a vydechujeme nosem. Když je ale venku 30 stupňů, tak je vážně lepší vydechovat pusou. Výdech pusou umožňuje hlubší a rychlejší výdech a zároveň se odvádí teplo z těla, což při běhání opravdu potřebujeme. Takže při běhání se snažte nadechovat nosem a vydechovat pusou. Dýchání je klíčový faktor, co ovlivňuje vaše běžecké výkony. Když nebudete správně dýchat, nic neuběhnete, budete unavení a končíte na 5. kilometru. Víc toho prostě neuběhnete. Takže raději ještě jednou. Při běhání se nadechujeme nosem a vydechujeme pusou. Dýcháme pravidelně a plynule. Neposlouchejte hudbu při běhání, soustřeďte se na svůj nádech a výdech, jinak nikam nedoběhnete. Doufám, že vám dnešní video pomohlo porozumět dýchání při běhu. Máte-li nějaký dotaz, tak mi ji určitě napište do komentáře. Budu se na vás těšit v dalším videu, ať vám to běhá.